Teď se nacházíme v tělocvičně, nebo v posilovně tělocvičně v JT's Gym, kde právě trénují jednotlivci, kteří si šli zapálit, zaposilovat. A celý ten projekt vlastně vzniknul na základě možná schválení mistrovství světa v České republice 2019. Kvůli tomu jsme vlastně přemýšleli o tom, jak začít víc trénovat, aby jsme měli lepší podmínky k trénování. Jeden z týdne prostě se zvyšovaly naše nároky a vůbec toho prostoru. Po, já nevím, 14 dnech, 3 týdnech pracích tady jsme prostě furt přemýšleli, co s tím dál, jak to vylepšit, a až na základě tohohle jsme se dostali až na veřejnou tělocvičnu. Po spuštění vlastně týden se rozjela taková lavina a spoustu lidí prostě o to má veliký zájem a začínáme pomalu ale jistě zaplňovat stavy. Myslím si, že přesně tohle to tady chybělo. No. My to neděláme s nějakým očekáváním zisku, budeme rádi, nebo myslíme si, že to zaplatí nebo pokryje akorát ty náklady té tělocvičny, co se jakoby vydělá v úvozovkách navíc, půjde stejně do zvelebování tady v místnosti nebo v prostoru.